Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě víte, je pondělí, takže máme pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. A o čem si povídat, než o té sobotní, nebo nedělní, pardon, nedělní včerejší demonstraci na Staroměstském náměstí. V několika mailech, SMSkách se se mě ptali, co na to říkáme a proč jsme to nepropagovali. Já jsem o této demonstraci nevěděl až do, myslím, že 12. října, když jsem měl pořad s Markem Vrtelem a někdo z našich posluchačů o tom pořadu, o té demonstraci volal do pořadu. Já jsem tehdy řekl, že nevím o tom vůbec nic, a nedostal jsem žádnou pozvánku, nevím, kdo to organizuje. A to bylo zhruba všechno. A teď si představte, že jsem 13.10. dostal mail. A já vám ho přečtu. V Praze 13.10.2020. Jménem občanského spolku HON a platformy Česko jedno společné srdce. Během dnešního dne se k nám dostala informace, že vaše rádio, stejně jako další jiná média, odvysílalo nepravdivou zprávu o organizátorech demonstrace 18.10.2020 a předchozí demonstrace 27.9.2020. Uvádíte, že spoluorganizátorem je Milion chvilek pro demokracii. Jedná se o nepravdivé tvrzení a žádáme jeho okamžité uvedení na pravou míru, neboť se jedná o veřejné šíření nepravdivé informace. Jedinými organizátory nadcházející demonstrace 18.10.2020 je občanský spolek HON a platforma Česko-jedno společné srdce. Na předchozí demonstraci dne 27.9.2020 se podílela kromě občanského spolku HON a platformy Česko-jedno společné srdce ještě iniciativa Občanská neposlušnost. Nestojí za námi žádný další subjekt. Veškeré aktivity si radíme sami, jsme zcela apolitičtí. Podepsána magistr Michaela Havlanová, tisková mluvčí, hnutí HON, hnutí občanské nespokojenosti. Já jsem na tento mail, který mě velice překvapil, tak jsem odepsal okamžitě. Okamžitě jsem odepsal 14.10. v 9.50 toto. Dobrý den. Vážená paní, nevím, kde jste vzala informaci, že naše svobodné rádio oznámilo, že demonstraci 18.10. pořádá Milion chvílek. Nic takového v našem rádiu nezaznělo. Tím, že jste osočila nepravdivě svobodné rádio, jste se vy dopustila šíření nepravdivé informace a poškozování práv jiného subjektu. Váš e-mail předám našim právníkům na posouzení a eventuální zahájení dalších právních kroků. O demonstraci 18.10. byla v našem vysílání řeč od našeho posluchače, který ji zavolal přímo do živého vysílání. Navíc nejmenoval žádného prožadatele. Osobně jsem prohlásil, že jsem o této demonstraci neměl žádné informace a nevěděl o ní. Záznam celého pořadu s naším hostem MUDr. Markem Obertelem odvysílaným dne 13.10.2020 najdete v archivu Svobodného rádia, a to ve 2. hodině pořadu. Pokud by se si dříve, než jste napsala urážlivý dopis na adresu Svobodného rádia, poslechla záznam pořadu, zjistila byste, že o pořadateli demonstrace 18.10.2020 nepadlo v celém pořadu ani jediné slovo. Váš dopis a má odpověď bude v našem rádu zveřejněna v plném znění. Zároveň očekávám vaši písemnou omluvu za lživé osočení Svobodného rádia. S pozdravem, Vladimír Kapal, Svobodné rádio. Samozřejmě tato dáma, Michaela Havlanová,
která se podepsala jako tisková mluvčí, už se neozvala. Já jsem si na to konto scháněl informace o tom hnutí Hon a dozvěděl jsem se v podstatě nic. Jak na stránkách Hon, hnutí občanské nespokojenosti, tak na stránkách Česko-Jediné srdce jsem nenašel jediný kontakt, jediné jméno tohoto spolku, což je v rozporu se zákonem. Během té demonstrace, tak jak jsem viděl videa, protože jsem si dnes přes den, co jsem měl čas, tak jsem si prohlédl všechna dostupná videa z této demonstrace, bylo tedy včera oznámeno nějak někde, že spolek Hon ještě nemá právní subjektivitu, tudíž nemůže vystupovat. Ale jak vidíte a slyšeli jste teď z toho, co jsem četl od té mluvčí, oni už pořádali akci jednu v září, 27. září. Jestliže spolek nemá oficiální statut, to znamená, že není mu vydán certifikát z ministerstva vnitra, tak jak se to stalo před 5 lety třeba se Svobodným rádiem, nemá právo vystupovat jako organizátor. Já jsem se nedozvěděl vůbec nikoho, jedno jediné jméno, kdo by za tímto spolkem nebo tou platformou stál. A to by bylo velice podezřelé. Na druhou stranu, když jsem se díval na ty videa, a popravdě řečeno, já jsem v neděli na ně neměl čas, tak jsem se na ně díval až dnes, tak mě zarazila jedna věc, vážení přátelé. A určitě jste si toho všimli taky. Všimli jste si, jak perfektně bylo na Staroměstském náměstí postavené pódium ze speciálních zařízení pro stavbu pódií? A všimli jste si, jak perfektně byla tato akce ozvučena? Vím, že něco podobného, řekl bych totožného, a mám podezření, ovšem jenom podezření, nemám jistotu, že to bylo od stejné firmy, stavěla SPD přesně tutéž tribunu na Václavském náměstí, když tady byla Marine Le Pen. A vím od pořadatelů, tedy SPD, že to bylo pěkně drahé. Bylo to drahé tak, že tam bylo, že to šlo do 100 tisíců. A já se ptám, jestliže tento spolek nemá, jak oznámili, právní statut, jak může nakládat s penězi? A kde na to vzala tato organizace nebo tento spolek? To jsou otázky, kterými by se měla zabývat policie. Protože pokud spolek není registrován, pokud spolek nemá oficiální statut, nesmí nakládat s penězi ve jménu tohoto spolku, neexistujícího spolku, protože spolek existuje dnem zápisu do toho katastru, teda tom registru spolků, a okamžitě následující den dostane informaci z ministerstva toho vnitra, je to nějaké speciální oddělení, že spolek byl zaregistrován a že všechny údaje byly správné. Staly se případy, že spolky nevyplnili dobře ten docela složitý systém toho přihlašovacího aktu a museli to opravovat. A do té doby, než to opravili, než to tam opravdu v podstatě zaregistrovali bez chyby, tak ten spolek nesmí jako spolek vystupovat. Takže oni už tam dělali 27. září nějakou demonstraci, ku které jsem nevěděl, a teď dělali v neděli, včera. A přitom neexistují. Kdo platil velmi drahou tribunu, sestavení, zapůjčení? Kdo tam instaloval velmi kvalitní ozvučení? A kdo to platil? Je to velmi, velmi podivné. A právě proto, že okamžitě po tomto mailu jsem se pídil po tom, kdo za tím spolkem je, co to je za lidi, a nedozvěděl jsem se jediné jméno,
tak jsem si říkal, že je to velmi, ale velmi podezřelé. Na druhou stranu, když jsem si přečetl, že v sobotu se tatáž akce konala na Slovensku s tímž stejným programem, tak mi to bylo podivné. To se domluvili? Nebo že by to byla taková náhoda? Většinou se demonstrace dělají v sobotu. Jenomže to by se demonstrace na Staroměstském náměstí tloukla s demonstrací v Bratislavě. Nebylo to po dohodě. Kdo to všechno organizoval? Bylo mi to velmi podivné. A proto jsem tuto akci nepropagoval, proto jsme na tuto akci vůbec nereflektovali, protože jsme byli na desítkách demonstrací od roku 2014 a vždycky jsme přesně věděli, kdo to organizuje. Bylo tam spojení, takže s tím hlavním organizátorem jsme se mohli spojit a skonzultovat veškeré informace, které se smějí pouštět a tak dál. Tady ne. To je jedna věc. Druhá věc. Velice pečlivě jsem pozoroval vystupující na této demonstraci. Máme tady spoustu velmi chytrých lidí, vlastenců, kteří se na různých demonstracích objevují. Ať už je to Lenka Procházková, Karel Janko, Ivan Kratochvíl, já nevím, do koho bych si ještě vzpomněl, je Josef Skála. Nikdo z těchto lidí, kterých si vážím pro jejich vlastenectví, a vážím si Lenka Procházková například, jestli jsem ji už nemenoval, a vážím si jich za jejich statečné občanské postoje, se tam neobjevili. Objevili se tam pro mne neznámí lidé, anebo lidé, o kterých, o jejichž pravdomluvnosti a přinášení pravdivých informací mám určité pochybnosti. A další věc. Celá tato akce stejně navazovala tak na slovenskou akci, naprosto stejnou, ale na stejně, naprosto stejnou akci i v Rakousku. A to už náhoda není, vážení. A já se obávám a domnívám, že tuto akci připravil Alhamajda. Je to můj dojem, konspirace, výmysl, ale je to můj dojem, protože aby se naprosto stejné akce se stejným obsahem konaly hned po sobě ve třech státech, ve třech hlavních městech, to není normální. A další, ten zásah té policie. Viděl jsem video a hovořili jsme konkrétně Soňa Zikmundová s Pavlem Matějkou, který nám tvrdil, že to bylo všechno ukončeno nějak rychle a teprve potom začal ten bugr. Jakoby policisté čekali na nějakou akci, na nějaký domluvený signál a zavřeli východy, všechny východy ze Staroměstského náměstí. V jednom tom videu tam jasně bylo slyšet lidi, kteří říkají, tady se policajtů, kudy máme jít, když se to všechno zavřeli. Vy vyřváváte, opuste prostor náměstí, ale nikam nás nepustíte. Vy, starší pamětníci, si možná pamatujete 17. listopad 89. Tam totiž ta policie tehdejší, totalitní, jak se říká, komunistická, jak se říká, tak udělala totéž. Zavřela je ty demonstrující a nemohli utéct. Tady nemohli utéct ani matky s dětskama. Na těch sítích jim vynadávali, proč tam berou děti. No sakra, proč by nemohli vzít dítě na nějaký meeting na Staroměstský náměstí? Co pak jsme ve situaci jako Charlie Hebdo nebo Bělorusku? Ani ty tu matku s tou dcerou nepustili. Ta dcera se musela schovávat za popelnicí, aby se náhodou nedostala k úrazu nebo k úhoně. A další věc. Viděl jsem video, kde se jasně hovořilo o tom, že přišli kluk s holkou, oblečení jako raudís, a nasedli do policejního auta. Ten kluk s tou maskou, takovou tou kuklou vytaženou na hlavu, nahoru, na vršek hlavy, tak si sedl za volant policejního auta a odjeli.
A to mě utvrdilo v domnění, že celá tato akce byla připravená policií, ministrem vnitra Hamáčkem, a ten bugr tam začali provozovat policejní provokatéři. V roce 2015, 17. listopadu, jistě si to pamatujete, se něco podobného stalo u Pražského hradu, kde se tam dav takovýchto chuligánů pustil do policajtů a měli tam připravené kostky. A začali házet na ty policajty, na ten kordon. A všemu tomu šéfoval, určitě si to pamatujete, takovej mladý kluk v hnědý bundě. A samozřejmě vylezlo na povrch, že se jednalo o pracovníka policie, o policistu, stejně jako o ty ostatní, co tam byli, kteří tam fungovali jako provokatéři. Tehdy se k ním nikdo nepřidal. Lidé se na ně vykašlali. Takže ta policejní provokace zklamala v roce 2015. A tady, jak jsem slyšel od některých účastníků a četl, tak všichni, a dokonce to psal mainstream, že všichni lidé, kteří přicházeli od 10. hodiny, půl 11. nebo i později, na Staroměstské náměstí, tak byli zaprvé perlustrováni policií, museli se prokázat občanským průkazem, a byli prohlíženi, zdali nemají u sebe zbraně nebo výbušniny nebo jiné nebezpečné věci. Já se ptám, jak mohli pronést ty dělbuchy, když to bylo střelba jako u Verdunu. A další otázka. Já jsem nikde předtím nezaregistroval a schválně jsem si našel mapy, ty radary městské, protože když si to najdete na internetu, tak vám to ukazuje vybraný cíl, kde se ten městský radar nachází, nebo ta kamera, ne radar, kamera. A tam nebyl vidět žádná hromada kostek. Kde se najednou vzaly ty kostky? Další podivnost. A takže já jsem přesvědčen o tom, že toto mělo jeden jediný důvod, a to zdiskreditovat alternativu. Já jsem tam slyšel taky projev nějakého jakéhosi člověka, který chce kandidovat na prezidenta, a samozřejmě si myslím, že nemá šanci. A zarazila mě další věc. Tato demonstrace měla být proti rouškám. Já jsem přesvědčen, stejně jako ti, kteří tam přišli v dobré víře, ti lidé na ten Staromák, a bylo jich tam hodně, že ty roušky jsou nesmyslné, ale jsou nařízené. Já taky nesouhlasil a nesouhlasím s tím, že nám omezili rychlost v obcích na 50 km a v mnoha místech na 30 nesmyslné, protože to omezení té rychlosti vůbec ničemu nezabránilo. Vůbec ničemu. Neklesl počet zraněných a zabitých chodců ve velkých městech a ve vesnicích a městech. Všechno to běží tak, jak to bylo, když byla 60. Nařídili to zákonem. Tehdy to udělal ministr vnitra Ruma. Já jsem nadával, ale většina lidí zvolila v té době, tak jsem to musel respektovat. A stejně tak jsme si zvolili tuto vládu, i když já osobně s ní nesouhlasím, ale většina si ji zvolila, takže musíme respektovat její nařízení a musíme ty hadry na těch ústech nosit. Nehledě na to, já teda, abych pravdu řekl, nevěřím odborníkům všelijakým takovým těm, oni jsou to odborníci na něco jiného a montujou se do koronaviru. Já věřím doktoru Obertelovi, věřím Soně Pekové, protože to jsou podle mého názoru, a paní doktorce Elekové ještě. To jsou podle mého názoru lidé, kteří mají o tom povědomí. Paní Soňa Peková jako viroložka se s tím zabývá dlouhou dobu na vědecké bázi a Marek Obertel jako v první řadě jako záchranář jezdí k těm lidem, kteří jsou v těžkém stavu s koronáčem, a paní doktorka Eleková je praktická lékařka, takže o tom také ví. A všichni říkají, že i když ty roušky chrání
to okolí, ne nás sami, ale to okolí, asi jenom ze 30%, maximálně ze 40%, tak zaplať Bůh za těch 40%. A ještě vám řeknu jednu reminiscenci. Koukal jsem se na takzvanou španělskou chřipku před více jak 100 lety, 1918 to vypukl. Španělská byla nazvaná proto, že o tom tehdy jediný evropský neutrální stát Španělsko psalo otevřeně. Proto se té chřipce začalo říkat španělská, ale Španělsko a Španělé s tím neměli vůbec nic společného. Tu chřipku tehdy zatáhli do Evropy američtí vojáci, kteří tady bojovali v první světové válce. Tehdy udělali stejná opatření a to nebyla ta lékařská věda před 100 lety ani z 30% na té úrovni, jako je tady dneska. Ale udělali to též. V podstatě udělali to uzamčení. Já nerad používám ta anglická slova, tak proto říkám uzamčení. Já tomu říkám ještě jinak, domácí vězení. A nařídili roušky všude. Tam se nesmělo v té době s rouškou vyjít na ulici. Přesto v té první vlně zemřelo 40 milionů lidí. Strašlivé číslo. Tak to ustoupilo a obnovilo se to. Přišla druhá vlna. A lidé na světě už těch roušek a těch opatření, těch domácích vězení měli plné zuby. A navíc oni nesměli chodit ven. Oni směli, ale museli chodit do práce a tam se vesele nakazovali, takže přestali nebo začali bojkotovat všelijaká ta nařízení. Ty roušky jim vadily taky tehdy, přestali je nosit. A podívejte se, přišla ta druhá vlna a tam měla 60 milionů obětí. Ono jsou tam nějaké, ty čísla se tam samozřejmě střídají, ale četl jsem, že se odhaduje, že těch obětí bylo v první vlně 40 a v druhé vlně až 60 milionů, celkem 100 milionů lidí. Takže už tehdy ti lékaři, kteří prosazovali nošení roušek, tvrdili, že v ten druhé vlně, co lidé už neposlouchali, protože toho měli plné zuby, oni říkali ty lidé tehdy, a to bylo psané v tehdejších novinách, taky se to dá dohledat, že nosili roušky a stejně umírali houfně. A ti lékaři říkali, kdyby se v té druhé vlně ty roušky nosily tak poctivě jako v té první vlně, tak se mohlo zachránit třeba zase těch 20 milionů lidí. Já nevím, nejsem lékař, virolog, ty roušky mě vadějí. Moc mě vadí. Blbě se mi v tom dejchá, furt mi to, když si musím něco přečíst v tom krámě, tak se mi mlžej brejle, protože bez brejlí nepřečtu malá písmena. Takže mě lezou taky na nervy. Ale je to jediná zbraň, která proti tomu koronaviru existuje. A navíc ještě jednu věc. Jsem stoprocentně přesvědčen, že ten koronavirus tady je jen nebezpečný. Umírají na to lidi, nebo s ním. Ale ten celosvětový humbuk, ten je vyprovokovaný jenom proto, aby ti nejbohatší mohli uvrhnout svět do tak nevídané finanční krize, že se nám o tom všem ani ještě nezdá. A proto mě to vadí. Právě proto, že to je jenom záminka. Ale zpátky k té včerejší demonstraci. Všichni znáte tady u nás, z pořadu vystupuje u nás často Ivana Kratochvíla. Ivan Kratochvíl je velitelem československých vojáků v záloze za mír. Českoslovenští vojáci v záloze a domobrana mají určitá napojení, protože se znají, jsou to vojáci. A tak mi Ivan dneska poslal materiál, který se jmenuje Proč se pokus o Majdan nepovedl. Tak jsem mu okamžitě volal a mám svolení tento materiál přečíst. Vážení, poslouchejte velmi dobře. Přestože máme stav nouze, kdy nás nesmí sedět v jídelně u stolu více než dva, rodinných slavností se nesmí zúčastnit celé rodiny, ale musíme se odpočítávat. Děti nesmí do školy. Tak v téhle situaci vláda a magistrát povolí demonstraci na Staroměstském náměstí. Není vám to divné? Nám to divné bylo.
píše Ivan Katochvíl. Proto svatá domobranecká trojice, tedy národní domobrana, bývalá zemská domobrana a českoslovenští vojáci v záloze za mír, aktivovalo operační středisko a začala tato trojice situaci monitorovat a analyzovat. Brzy z dostupných pramenů bylo zřejmé, že akce může být použita k diskreditaci vlasteneckých organizací a hnutí a pravděpodobně při vystoupení podplukovníka ve výslužbě MUDr. Marka Obertela. Tam to mělo začít. Akce také nebyla osamocena, ale probíhala v blízké souvislosti s akcemi ve Vídni a Bratislavě. V pátek před akcí byli případní účastníci demonstrace důrazně varováni policejním prezidentem, že policie České republiky bude konat velice tvrdě. V sobotu probíhající akce v Bratislavě byla jednoznačným signálem, že lidská práva nebudou policisty vzrušovat. Vodní děla lámající kosti dětí a střelba sice gumovými projektily, ale přece jenom střelba do lidí, kteří byli většinou v nesprávné chvíli na nesprávném místě, byli varováním. To hovoří ten Ivan, dodávám já, o Bratislavě. V neděli kolem 11. hodiny mělo operační středisko jasno. V Praze bude realizován ten samý scénář jako v Bratislavě. Trochu odbočím, píše Ivan Kratochvíl. Soustředění větších vojenských nebo policejních jednotek se vyznačuje určitými znaky, které jsou pro profesionála nepřehlédnuté a které se v podstatě nedají schovat, a já dodávám, čehož si neprofesionální veřejnost naprosto nevšimne. Velká seskupení, pokud mají efektivně působit, se musí s předstihem soustředit v prostorech soustředění. Lidé, zvířata i technika, ale nemůže celou dobu stát na místě anebo pracovat, tak říkajíc, na volnoběh. Pokud budou vojáci či policisté 4 hodiny stát na místě bez pohybu v chladu, tak jejich výkon nebude stát za nic. Musíte je nakrmit, musí mít možnost si dojít na záchod a někam si do tepla sednout. To se týká všech složek. Těžkooděnců, antikonfliktního týmu, psovodů, jízdních, pořádkových hlídek i provokatérů. Ti všichni se musí včas dostavit na určená místa a ve stanovené výstroji a výzbroji. V 11 hodin jsme již měli zadokumentovány policisty oblečené jako příznivce domobran a také jako ultras, to znamená ty vandy, rowdies. Operační středisko vydalo varování pro všechny své členy a příznivce a také kontaktovalo Marka Obertela. Marek Obertel se totiž vypravil, dodávám já, na tuto demonstraci. Marek zareagoval opravdu profesionálně. Nechal se poznat hlídkám na hlavním nádraží a cestou na staroměstské náměstí zmizel. Velitel provokační akce tak o jeho přítomnosti nevěděl. Jednotliví řečníci si řekli své a organizátor demonstraci ukončil. Lidé se začali rozcházet. V tom okamžiku veliteli akce došlo, že musí zaimprovizovat. No, protože tam Obertel, který byl spouštěčem, nebyl. Provokatéři zaútočili na jednotky těžkooděnců a mainstreamová média dostala své divadlo dýmovnic, rozbušek a akčních pohybů zúčastněných. V té době však většina účastníků demonstrace již byla pryč. Vím, že tato schémata obvykle ve světě fungují, jenom v Praze ne. Pane Hamáčku, můžete nahrazovat sochy našich osvoboditelů záchodovými mísami, stavět symboly poroby ve formě mariánských sloupů či pomníku nacistům. Může se snažit plukovník ve výslužbě Primula o satanistické rituály s hypnózou přes obrazovku. Stejně neuspějete. Jsme Slované, potomci původní obyvatelé zemí Koruny České, Čech, Moravy a Slezska. Jsme potomci husitů a s vámi je Satan, ale s námi je Bůh. Děkuji všem, kdo se na práci operačního střediska podíleli. Podepsán
podplukovník ve výslužbě, inženýr Ivan Kratochvíl, českoslovenští vojáci v záloze Zamír, Aliance národních sil. Tak vážení přátelé, toto jsem dnes dostal od Ivana Kratochvíla. A vzhledem k tomu, že se mi potvrdilo už v minulosti mockrát, že operační středisko obou domobran, protože zemská domobrana se sice oficiálně rozpustila, ale neoficiálně jako skupina jednotlivců funguje dál a mají opravdu dobré informace a umí analyzovat. A tady vidíte, to já všechno neznám tohle, to jsem nevěděl, nejsem vojenský analytik, ale bylo mi na tom něco podivné a na celé té akci. A proto jsme ji nějak nepropagovali, ani jsme neuvažovali o tom, že bychom se tam podívali. A je mi líto všech lidí, kteří tam přišli s čistým srdcem a svědomím, kteří tam přišli protestovat proti té zlovůli, která nám tady vládne, proti těm rouškám a opatřením, které nám pan Prymula nařizuje. A dneska jsem se dočetl, že od středy už budeme muset nosit roušky i ve vlastním autě, pokud s námi pojede někdo cizí, třeba kamarád. Prý se to netýká pouze rodinných příslušníků. A já jsem zvědavý, kdy nám nařídí, a už se o tom uvažuje, že od té středy, já teďka si nejsem jistý, ale že od té středy už se bude muset nosit ty rouška i venku, všude tam, kde je možnost, že by nebyl možný dodržen ten dvoumetrový odstup. Takže těch lidí, kteří tam přišli v dobré víře, je mi líto, protože tato akce byla zorganizovaná stejně tak jako v Bratislavě a ve Vídni a byla zorganizovaná vládním establishmentem, aby právě těmi excesy, těmi rvačkami ukázala, vidíte, to jsou ty takzvaní vlastenci, vidíte, to je ta alternativa. O co jim jde? Jenom se poprat. Ale to, ta fakta, že například, a bylo to vidět, já to viděl na tom videu s velitelem toho zásahu u jedné té ulice, tak oznámil, vyhlašte uzavření ulic. Tak oni tam vyhlášili, že opuste náměstí a přitom ten velitel dal rozkaz uzavřít ulice a nikoho nepustit ven. Samozřejmě, aby tam mohli ty rowdies a hooligans, kteří tam přijeli, ty fotbaloví fanoušci, kteří se tam do těch stadionů chodí jenom rvát mezi sebou tyto skupiny, tak aby ty provokatéři je vyprovokovali. A oni se nechají vyprovokovat. Ale jestliže byli prohlíženi, kde se k sakru vzali ty výbušniny, ty bouchací kuličky nebo dělbuchy, nebo co to bylo, a kde se tam vzali ty kostky dlažební. Takže takhle asi, vážení přátelé. Tak já vím, hovořil jsem teď delší dobu, ale ono se to opravdu muselo trošku okomentovat. Takže já si teď beru sluchátka, můžete telefonovat, eventuálně, telefon už je zapnutý, a já se podívám na vaše SMSky, které chodí hrozně moc. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Tímto chci pozdravit pana Hampla, se kterým jsem se setkala ve Zlíně. Jo, takhle, to je starý, to se vidíte, jak se vy... To je zajímavý. Mně se tady chodí SMSky, že mi nepřijdou ten den, ale přijdou mi až další dny. Takže včera jsem všechny SMSky, které přišly do včerejška, tak jsem vyhodil a oni mi tady chodí pořád. Tak tohle to je už je dneska, taky vemu teda. Dobrý večer, ta demonstrace mě za stolik nezajímá. To, co z toho vyšlo, je to, že prezident na nás, alternativce, má za magory a že je tvrdě za roušky a postup vlády, stejně tak Babiš. Takže tito lidé jsou pro mě odepsaní. Zajímá mne, jaký postoj zaujme SPD vůči plošnému testování a následné plošné vakcinaci, která, bych tipl, proběhne na jaře nebo v létě. Už nyní probíhají mediální čarodějnické procesy
a Hamáček stále vyhrožuje. Takže co na to SPD, ptá se Jiří. 28. října na státní svátek, pokud do toho něco nevleze, tak jsme domluvení s Tomiem Okamurou, že tady vystoupí. Můžeme se ho na to zeptat. Já s vámi, pane Jiří, souhlasím. Naprosto souhlasím. Protože já se taky obávám, že toto naprosté strašení těmi lidmi a ta hysterie, kterou kolem toho mainstream dělá a vůbec vláda dělá, tak je jenom příprava na to, příprava strachem obyvatel, aby plošně testovali a aby potom následně plošně vakcinovali. Já jsem teď nedávno četl mail od jednoho našeho příznivce bývalého, jak napsal, že už nás nebude poslouchat, když jsem prohlásil, že ty testy jsou nesmyslné a že při nich dochází k poškození té kůstky, o které mluvil Marek Obertel, a začne vytekávat nízkomoční mok. Kdyby se to bývalo nestalo, za prvé, dlouholetému lékaři, který přesně věděl, jak se to stalo při testování, mluvil o tom taky Marek Obertel, ale tohle je doktor, který je dvojnásobně starý než Marek Obertel pomalu. Měl přes 50 let praxe. A kdyby se to nestalo, totéž našemu spolupracovníku a dobrému kamarádovi, tak bych tomu možná taky nevěřil. Ale tohle to se stalo lidem, kterým naprosto věřím. Takže ti, kteří tvrdí, že to je nesmysl, že se to nemůže stát, tak o tom vědí kulový. A vůbec mi nevadí, že tento člověk už je bývalý posluchač. Protože my tady říkáme pravdu a někomu se ta pravda líbit nemusí. A ta pravda u nás je taková. My existenci COVID-19 nespochybňujeme. Je tady, jsme přesvědčení, že je uměle vytvořený, uměle rozšířený a že je nebezpečný. Jsme přesvědčení, že to je biologická zbraň, ale ten humbuk kolem, ten humbuk má jenom jeden cíl. Vystrašit obyvatelstvo, aby se nechalo plošně vakcinovat, tak to třeba nařídil, teda vakcinovat, testovat, to nařídil Matovič na Slovensku, jak to udělají, nevím, chce, aby to dělala armáda, a následně nařídí zákonem nás vakcinovat. Podle paní doktorky Pekové je vakcína na koronavirus nesmyslná. A právě proto je tato vláda nebezpečná, protože plní zadání těch, kteří tohleto rozpoutali, tedy globálních mocností, a těch, kdo jsou za nimi. Takže to je asi k tomuhle tomu. A půjdeme dál. Hezky podvečer, pane kapele. Zase to pořád padá jako obvykle. Čučkaři zase jedou na úplnou. Petr z Rousínova. Pane Petře, tentokrát, tak jako nám to padalo v pátek s Petrem Hamplem, tak tentokrát já tady mám, když jsme udělali opatření, tak já tady mám naprosto nerušený vysílání. Takže to možná ty čučkaři to likvidujou někde po cestě. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane kapele, slyšíme se. Lubore Pešice, Adamová. Lubore, jak nás slyšíte? Padá vám to taky, nebo jak jde vysílání? Já vás mám úplně v pohodě. Dokonce i teď přes telefon, jak s vám mívávám problémy, tak skvělý signál. To právě, že jsem teďka tady dostal informaci, to zase padá, to jenom někde. Samozřejmě, oni se čučkaři někde snaží. Já vás sleduju přes YouTube a zatím nemám problém. Jestli teda můžu, já právě chci využít dneska pondělí, kdy máte trošku víc času, kdy tady není žádný host. Tak já se přiznám, já jsem se teďka na chvilku odmlčel, v podstatě po výsledku toho pro mě katastrofálního výsledku voleb, kdy doopravdy jsem ztratil veškeré iluze o tom, že by tady byl inteligentní národ. Ano, že to už fakt nemůže být možné. Já jenom přiznám se, já fakt a i z toho, co se teďka tady všude děje, tak já jsem z toho naprosto zničený, zklamaný a přiznám se, já tak sobě, takhle, za mě můžu říct,
pokud by, nedej bože, já to řeknu naplno, ten skurvisyn Hamáček, pokud by donutil lidi plošně čipovat, já tomu říkám čipování, to nemá s očkováním nic společného, tak pokud by to bylo, tak já opravdu mu garantuju, že mu půjde o život. Mu, Primulovi, všem. Ale já nechápu, že oni si to neuvědomují. Že oni jsou jenom nastrčené loutky a že jim fakt půjde o život. Ty lidi se naserou. Tady toto už není sranda. Já jsem z toho právě zničený a přiznám se, já jsem zničený z lidí kolem sebe. To není možné, aby tolik lidí bylo doopravdy tak slepých ovcí. Jako já jsem říkal, řídím se tou radou, co mě dal kdysi pan Hampl. Už jsem vám o ní tady několikrát mluvil. Každý by se měl zamyslet, za jakých okolností je ochoten ustoupit ze svého stanoviska. Já, třeba jak jste teďka četl ten mail od vašeho bývalého posluchače, já se přiznám, třeba já tady, toto je snad jeden z mála případů, kdy s vámi nesouhlasím, kdy já třeba v COVID vůbec nevěřím. Ale tak jako tak rozdílnost názoru, jak to musí být. No, no, ale tak jako já prostě mám k tomu své důvody, prostě mě ještě lidi nepřesvědčili, že by tady nějaký COVID byl. Ale nechápu, že doopravdy lidi nebo oni si třeba takhle, když já s někým o tom mluvím, oni si myslí, že já dávám argumenty. Já nedávám argumenty, já dávám jednoduché otázky, jenomže nikdo doteďka mě na ty otázky není schopen odpovědět a oni opakují jenom slogany, které říká Babiš a Primula. Já jsem z toho naprosto zničený, já už fakt nevím, toto není možné, aby doopravdy národ tak zhloupnul, že oni už dokonce, říkám, když aj předložím video, kdy se Primula v reportáži, ve kterém o čipování nepadlo ani slovo, ani náznak, že by tam byla nějaká taková konspirace. A on se přeřekne, že myslí na to, nebo přemýšlí o tom, že bude národ plošně očkovat. Takhle se přeřekne. A lidem to nepřijde. Tam je tolik rozporu, že to je neuvěřitelné. Takže já jsem z toho úplně zničený. Víte, jenom tady, nejste sám, pane Lubore, já jsem po volbách také říkal, že teď nemá naprostý smysl usilovat o uzákonění obecného referenda, protože když jsem viděl, jak dopadly tyhle volby, tak kdyby se vypsalo referendum o našem vystupení nebo setrvání v Evropské unii, tak při současné situaci a současném v podstatě ataku médiím mainstreamových, tak by ty většina národa hlasovala, že chtějí v tom otrokářství zůstat i nadále. Já to nechápu. Ježišmarie, to stačí fakt 70 let a lidi opět půjdou slepě za svým pastýřem. No, já vám to vysvětlím velice jednoduše. Je to z komunální politiky. Tam se vždycky, když se jednalo všeobecně, tak ty lidi to nezajímalo. Ale když se jednalo o konkrétní ulici, že se zavře a bude se dělat kompletní rekonstrukce, tak tam byli všichni z té ulice. Ale aby tam byli z té vedlejší nebo od třetí ulice a ptali se, kdy to přijde na ně, to ne. Oni se zajímají jenom to, co je trápí. Teď, hned v tuto chvíli. A jenom je. A teď, protože to, co se děje na západ od nás, se tady ještě neděje, tak ty lidi to nezajímá. To je daleko. Že to je jenom kousek do Berlína, že to je, já nevím, pár hodin jízdy, to jim je jedno. Ale takhle funguje lidská mysl, pane Lubore. Takhle to funguje. Až tady budeme mít takový problém, jako mají třeba v západní Evropě, tak teprve to začnou řešit, teprve pak si začnou drbat hlavu, ale pak už bude pozdě. A to je ta tragédie. Já si myslím, že to není možné, však dáme to přece z historii, však přece už tady toto, úplně přesně tady toto bylo a jako lidi jak kdyby zapomněli, že toto konkrétně třeba bylo právě třeba ze Židy, že oni taky začali řešit svoji existenci, až když už byli v té komoře. Že náhodou to může být pravda. Ti moudří ne. Ti moudří, co měli informace a dost peněz, tak ti utekli. Ale dost peněz, protože to nebylo nic laciného. Ale ti ostatní tomu nevěřili a já jsem četl, říkám, několik knížek o tom a oni říkali, přežili jsme pogromy, přežijeme i Hitlera. Nevěřili na to, že existují koncentráky, kde je spalují po tisících. Nevěřili. Dokonce se tam jeden ten rabin vyjádřil,
že ten člověk, který ho varoval před tím a nabádal, ať utečou, dokud je čas, tak říkal, můžete mi doložit nějakým způsobem, že ty pece existují? Viděl je někdy někdo vůbec? Není to výmysl? Když ten samý rabin ty pece viděl, tak už ho tam do nich vezli. Teda do těch plynových komor. Takže takhle to je. A teďka je to naopak. Teďka právě naopak. Teďka je to doslova naopak, že teďka právě tady tyto věci zaslepenci, tak ty argumenty naopak. Jim stačí, že jim někdo řekne, že jim fakt jako Babišek řekne, je tu covid, máme tu tolik a tolik nakažených. A jich nezajímá prostě, že, to, že on není schopen, on několikrát řekne, že není schopen doložit ta čísla. Ale oni mu stejně věří. Je to tak, pane Lubore, jednu informaci, kterou jsem se dneska dočetl. Ředitel, myslím, že se jmenoval Bureš, je to shoda náhod IKEMu, prohlásil, že v současné době mají lůžek asi 200 na COVID-19, koronavirus, a mají ho obsazený z 97 pacientů s COVIDem tam leží. Z toho je 42 nebo 40 lidí, kteří COVID prodělali, ale jsou to seniori z domova důchodců, a nemohou se v nikam vrátit, protože ty domoví důchodců je nepřijmou, protože oni jsou ještě nějaký čas nakažliví. Tak je tam nechtějí. To znamená, že z 97 obsazených lůžek s covidem je 40 lůžek zbytečně obsazených, ale jsou ve statistikách uváděny jako lůžka obsazený pacienty s covidem, i když už ti lidé jsou zdraví. A tady jsou právě ty nesrovnalosti. Já jsem zvědavý, co z toho pan ředitel té nemocnice bude mít za problém. No, dobře, děkuji. Já už tolika budu končit, protože toto není pořád kapal pešek. Jasný. Já jenom ještě teda, jestli můžu, tak touto formou bych poděkoval paní Olince, která mě poslala mail ohledně video ohledně toho čipování, doopravdy s přesným odborem, jak to bude, takže jí tady tuto cestu mocká děkuju. A vás poprosím, stejně tak jako ještě všechny zbytky normálních lidí, prosím vás, držte se a dejte najevo, že jste normální. Nějak se zviditelněte, pomožte těm, kteří jsou proti tomu, protože musíme se trošku nějak ozvat, protože takhle všichni zapadneme. My se v podstatě držíme pořád i stejnou linii. Jo? My netvrdíme, že koronavirus není. Víme, že je. Ale tvrdíme, že to není žádná ebola ani mor nevyléčitelné, dýměovej. Jo? Ale netvrdíme, že to je chřípečka. Je to svinstvo, ale není to mor. Takže takhle bych to asi řekl. Tak jo. Tak se mějte krásně. Mějte se hezky. Naschle. Naschle, no. Tak já teď vemu další telefon. Tak už to vypadlo. Tak vemu SMSku. Tak teď vemu ten telefon a pak půjdu na SMSku. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Tak já vás pozdravuji a taky toho, co teďko mluvil ten pan Lubor, nebo jak se jmenoval? Lubor, ano. Lubor, tak ho taky pozdravuji. Já jsem tež tak už unavená z těch iluminátů a těch Sorosů. Toto je všecko nachystané a jak jste říkal o těch duchodcích, co jsou tam, ti jsou tam umyslně zavření, i když jsou zdraví, tak je potřebuju, aby úplně ty lidé umřeli, už jen jak kdyby byli v koncentráku. Ne, paní Jirenko, to je opak. Ne? Oni nemají kam dát. Tady právě oni ty lidé jsou už vyléčení, měli lehký průběh, i jsou to seniori, ale protože je nechtějí kvůli eventuálnímu zamoření vzít do těch domovů důchodců, tak je nemají kam dát. A právě tady by pomohly takzvaný covid hotely, když ty hoteliéři říkají, že kvůli tomu covidu mají málo obsazených lůžek a prodělávají, tak stát by jim mohl ty lůžka platit, mohl by tam zaplatit ten zdravotnický personál na tu obsluhu těchto lidí a z těchto těch
akutních lůžek covidových by je mohl přesunout do těch covidových hotelů. Jo? Ale no tak dívejte se, kam jsme dopadli, že? Tady tohle takhle udělat koronavír a teďkom takhle jsme dopadli, že tady se musou dělat hotely, musí se dělat tohle jen kvůli tomu, aby mohl do těch čtyřek centra za ten Hamáček nastěhovat ty svoje ty muslimy. Proto ty volby tak dopadly v těch senátních a těch městských těch. Proto to tak dopadlo, aby ti zelení stán, ano, právě sloužili tady těmhle s těm všeckým, aby si to tady zabydleli ty muslimy a lidem udělali lockvot, byli zavřeni doma a neviděli, jak tu tajně přivážejí ty vrahy. Tohle to si já myslím, protože to není normálně a nevěří se, nechce se mi věřit, že by v těch krajských volbách a senátech vyhráli právě Piráti, Zelení, Stan, KDU, ODS a tady tihle lidé. To je všecko nachystáno a likvidátor je ten ďábel, jak to přesně, děkuji tému panu Kratochvílovi, ano, je to ďábel, je to iluminát, ten Hamáček a všichni, kromě SPD, ten je jediný jeden pro vlast, pro náš národ a lidé by měli opravdu už povstat a tohle by mělo se zlikvidovat, nebo oni stále pro ty Němce a pro ty Rockshieldy a EU tohle dělají, aby si to schramstli svého vlastního bratra a sestru, ten imám Hamáček, co je muslim, co ty ruky dává podle muslimu dopředu, jste si všiml? Jo, paní Jarenko, je to takovej znak úplně, jak kdyby. Já vám děkuju, ale opravdu už předtím hodně dlouho mluvil Lubor Pešek, tak bych to... Aha, už musíte se jít napít, tak zatím, přesně no tak. Mějte se. Taky jsem tak zoufala jako on, jako každý jiný a děkuju panu Obrtelovi, co dneska psal, je to pravda, moc vám, pane Obrtel, děkuju, ohledně tomu koronaviru, jako ohledně těm očkováním, je to fašistické, ano. Děkuji vám, pane Obrtel a pane Kapal taky. Mějte se hezky, díky, naschle. Tak já vemu ještě jednu SMS-ku, než si dáme přestávku. A zdravím a děkuji za celou logickou úvahu o demonstraci. Účastníci byli v pasti dle plánu. Vaše posluchačka Libuže Čmuchařová. Paní Libuško, takhle mě to vyšlo, takhle jsem si to já zanalyzoval a potvrdil mi to tím dopisem Ivan Kratochvíl, říkám, který jsem dostal dneska. Tak další SMS-ka. Dobrý večer. Za prvé chodit na demošku s chuligánama? Opravdu ne. A za druhé to byla demonstrace pro ostrašení případných opravdových naštvaných demonstrací. Martin od Brna. Víte, mě tam zarazila ještě jedna věc. A to, ještě před přestávkou, že jestliže ten spolek HON, tak že povolil tam těm ultras nebo raudis, ostravský hooligans, že jim tam povolil přístup. To jsou známí rváči, ti se chodí rvát jenom. A právě já se domnívám, že vůbec nejsem přesvědčen o tom, že tito raudis se tam skutečně hlásili. A jestli se za ně jenom nevydávali nějaký provokatéři z řad policie, to taky nevím. Protože jsem přímo v tom videu jednom zaslechl, že tam přijeli ty ultras, fanoušci měli přijet z Havířova, ale že se tam nedostali, že se tam nedokázali dostat na ten Staromák. Takže to je docela možné. Tak tady se mi ozývá ještě další posluchač, ale vážení přátelé, opravdu už máme 20. hodinu, takže mě, promiňte, že vás nevemu, zavolejte ve 8:45, protože já se napít a taky musím přiložit do krbu, abych tady měl teplo. Takže zatím se s vámi loučím a ve 8:45 se budu těšit opět naslyšenou a posluchače prosím, aby zavolal ve 8:45. Je po přestávce a já jsem tady zase. A teď bych vám nejdřív, než se dostanu ke SMS-kám, přečetl jeden mail. Je to mail, který jasně vypovídá o tom, kam nás chtějí dostat. Dobrý den, pane Kapale. Zdravím vás a celé Svobodné rádio. Mám tu jen takový postřeh. V pátek jsem si chtěl vybírat peníze v bance a jelikož nevlastním kartu do bankomatu, vybírám jen hotové peníze na pokladně,
protože vidím, že placení hotově je ve všech ohledech lepší. To nemusím dál rozvádět. A hle, v bance mě řekli, že pokladna je natrvalo uzavřena. Tak jsem zvědav, jak si vyberu peníze na živobytí. Všude vidím tlak, aby lidé platili kartama co nejvíce a odvykli si na hotové peníze. S pozdravem posluchač Hubert ze Svárova. Jednu radu, pane Huberte. Banky jsou propojeny právě tím elektronickým systémem. Takže jestliže vám někde zrušili pokladnu, tak můžete do stejné banky jít v jiném městě a tam vám tu hotovost vydají. Já to taky takhle dělám. Teda ne, že by zrušili pokladnu, ale jsem přihlášen u jedné banky v jiném městě a vybírám si peníze v dalším městě, takže to se dá taky udělat. Tak, to byl mail. Teď se zase vrátím k vašim SMS-kám. Tak, už to tady otvírám. Dobrý večer, pane Kapal. Chtěl bych se zeptat, kdy bude na Svobodném rádiu Tomáš Ortel a německý poslanec pan Bystroň, posluchač Štěpán. Tomáše Ortela musím zavolat. A pana Bystroně čekám, až přijede do České republiky, protože tady jezdí sem. A chtěl bych, pokud to bude možné, aby byl tady u mě ve studiu. Takže mám to taky v plánu. Ale můžu vám říct, že těch hostí se teď hlásí tolik, že já už mám plně obsazený nejenom tento týden, ale i příští týden. Takže opravdu je toho teď nějak hodně. Ale každopádně v plánu máme jak Tomáše Ortela, tak i pana Petra Bystroně. Tak další dotaz. Tak dobrý večer. Od středy roušky i venku, výjimka mimo obec a v některých případech i v autě. Radek z Mohelnice. Ano, pane Radku, už jsem o tom hovořil, od středy nám chce, nebo nechce, ale už to Primula nařídil, že budeme muset nosit v autě roušku, pokud pojede v autě někdo, kdo není z rodiny. Takže jsem zvědavý, jak to chtějí ty policajti kontrolovat. To budou chtít vidět. No, je to bordel, jinak se to nedá říct. Další, tak máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Eva z Ostravy. Pane Kapal, já jsem si chtěla zeptat, jestli byste trošku nezaprognozoval, jak asi, je to ještě sice daleko, ale jak asi si myslíte, že dopadnou příští rok volby do poslanecké sněmovny. Podle nových průzkumů, ty průzkumy samozřejmě člověk musí brát s rezervou, ale ano, klesají nějak preference a naopak stoupají dost preference Pirátů. Tak já právě mám ohromný strach, paní Evo. A to mám strach, aby jsme pak ještě nedopadli hůř než s Babišem. Přesně tak. No. Já se o tom chci bavit, myslím, že ve čtvrtek tady bude politolog profesor Krejčí, tak jedna z otázek taky právě bude tady to, protože to je přece jenom odborník. Já se obávám a modlím se o to, a teďka řeknu něco, co mě možná budou nadávat lidi, ale když jsme se bavili tady s různými návštěvami nebo hosty, kdo by mohl vystřídat současného premiéra Babiše, tak jsme se shodli na tom, třeba s Petrem Hamplem, že nikdo lepší tady není. Já nepředpokládám, že by SPD získalo 30% hlasů, aby byl Tomio premiérem, to nepředpokládám. A tak já bych byl úplně nejradši, kdyby si ANO udrželo ty své preference na těch, já nevím, 30%. A Okamura by bylo ideální, kdyby SPD získalo aspoň 15-16%. A pak by dohromady, v tom přepočtu na mandáty, by dohromady dali tu 101 a nedostali by se k moci Piráti, protože pan Bartoš od Pirátů už se těší, jak bude premiérem, stejně tak Petr Fiala. Kdyby tady to opravdu dopadlo tak, že by se tam dostali ty lidi,
tak nás ochraňuj svatý Václav a Pán Bůh. Ano, já to vidím úplně stejně, proto vůbec si nepřeji žádný pad Babiše, ačkoliv ho nikdy jsem nevolila, volím SPD samozřejmě, ale právě se toho bojím tak, jak to říkáte vy, přesně úplně. Je to tak. Já už jsem to tady zažil před 2 lety na Kladně, kde vyhrála volba pro Kladno a velkým náskokem. A všechny strany, ty ostatní, se spojili proti ním a vedli to město opravdu od 10 k 5, takže po 2 letech už toho měli někteří, ty jejich koaliční partneři, dost, takže po 2 letech je svrhli. Ale... No tak naštěstí se tam znovu dostal pan Wolf, ale ano. Bohužel senátorku mají za Piráty, že jo? No, ano, tak. ano, mají za Piráty senátorku, ale to je otázka, která zase by se musela vysvětlovat, já jsem to tady říkal. Ano, já jsem to protože slyšela, ano. Pokud ta Pirátka, a je to neštěstí, ale je to pro migraci a multikulty, ale ona tady rok a půl opravdu tvrdě pracovala na Kladně. Jo, ano, to jste právě říkal, no jistě, no. To je pravda. Ano, a to ano. Je ten problém. Senátoři no. SPD tam v těch městech vůbec nejsou známí. No, nepracují já jsem ani tam. Nevěděla, že tady kandidoval. No, no přesně tak. No. To nevede k úspěchu. Škoda, no. To nevede k úspěchu, takže asi takhle. No, tak děkuji za informaci a musíme se modlit, jak jste říkal, ano. Jsem ateista. Já taky. Takže nashledanou. Nashledanou. Tak a jdeme na další SMS-ku. Tady už ji otevírám. Dobrý večer, poslouchám vás v lese přes telefon, vypadá mi to. Vy operátora mám O2, Grumber, Bohumír z Brna. Já teda nevím, říkám, tady od nás to jde úplně v pohodě, tady jsme neměli a je vás tady opravdu dneska hodně, nevýhraně hodně, tak tady nemám jediný výpadek, všechno je to naprosto v pořádku. Takže to víte, ale ono to jde přes různé ty retransační stanice a tam je to velmi lehké napadnout to. Takže je to asi tímhle tím. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, Standa. Já vím. Dobrý večer, Stando. Takže já bych teďkon chtěl říct jenom tolik, že jsem poslouchal vystoupení pana Konvičky a pana Ampla. A nechtěl jsem do toho pořadu volat, protože nemám dobrou jako na to pohled, na jejich pohled na tu věc. Já vycházím z jedné věci. Kdyby technicky ty testy, na které nás tahají, nebo tahají ty lidi na ty testy, měly by nějaký smysl, tak by museli tam ty lidi vejít, slít si oblečení a odcházet z nějakých jako oblečení, který bude neinfekční a museli být někam pryč, někam do nějakého zase prostředí, který bude čistý, zásadně čistý, že tam nemůže být ten virus. Jestliže ty lidi odnesou ten vzorek a pak sedou domů, tak ten papír je jim přece k ničemu, protože oni během 10 minut můžou to do sebe natáhnout kdekoliv. A jestliže ten test má životnost 70 hodin a někdo se bude ohánět testem, že má 72 hodin starý test a že je negativní, tak je to stejná hloupost, jako když se v pondělí se udělám test na alkohol a ve středu se ožeru a chytnou je policajti a budu mávat tím pondělním testem, že jste bez alkoholu. Je tak, a druhá věc, nebo takovou pro mě, z toho vychází. Kdyby ten, já, jak jste říkal vy, já to nerozporuji, já spíš se přikláním k verzi, že to je podivná mutace nějaký druhu virozy chřipky, která může mít těžký průběh, protože vy jste to říkal už kdy, že každým rokem ta chřipka na toho člověka je čím dál tím horší průběh. Že ty chřipky, když mě někdo chřipku, tak to vyležel za 4 dny a byl dobrý, kdy dneska to trvá 14 dní, 3 neděle. A to už bylo před rokem, před 2. Byly tyhle ty těžké průběhy, já o tom něco vím, protože mě to přinese kluk ze školy a já za 2 dny to dostávám, potom to dostane žena
A pak jsme v 3 neděle všichni z toho jako na těch vitaminech a potit a léčit. A kdyby ten covid byl tak smrtný, tak všichni ty, co mají velký kapitály tady v Čechách a jsou jakoby hodně za vodou, tak už by dávno v téhle republice nebyli, nebyli by ani v Evropě, byli by na místě, kde se ten covid pravděpodobně uvozovká nenašel a nevyskytuje, protože by přece ten půd sebezáchovy musel být na to tolik silný, že by tady opustili rychle všechno. Kdyby to mělo být tak drastický a to, co říká ten Flegr v televizi, to už je šíření poplašní zprávy. To tak nemůže. Já ho považuji z toho Flegra. Takhle, já pana doktora Flegra beru s rezervou a nevěřím mu. Já věřím paní doktorce Pekový. Co se týče Petr Hampl koronavirus nespochybňuje, to jste si popletl, to spochybňoval Martin Konvička, ten předtím varoval a Radim Valenčík. Ale to je právě tím, že Martin Konvička má kancelář na univerzitě právě vedle nějakého virologů, takže on je ovlídněný jimi. A tady u nás jim dávám prostor, protože ne, to je v pořádku. Musí ten názor mít taky. Ale co se týče těch testů, já jsem někde četl, že ten PCR test, já před ním varuju, prosím vás. Já osobně si ho nenechám dělat a když mě budou chtít 100% otestovat, tak mě udělají testy z krve. Ono to taky jde. Jo, a navíc jsem slyšel, že oni vemou nějaký vzorky z té sliznice, namnoží je a pak to teprve zkoumají. Ale protože on ten test, a to jsem taky někde četl, nedokáže rozlišit ten COVID-19 třeba od jiných virů. A 99% lidí na světě má v sobě latentní virus herpes, opar. A ten opar, ten virus se někdy zblázní a potom se vyrazí opar, někdy ne. Máme v sobě další a další viry a já jsem přesvědčen o tom, že tenhle ten test PCR, a to řeknu česky, tak že není úplně přesný. Oni říkají, že je přesný asi z 85 až 90%. Na druhou stranu jsem zase četl, že Rakušani vymysleli nebo vytvořili nebo vyrobili testy kloktáním. Jo? A to, že je psal to nějaký jihočeský deník s odkazem na rakouský deník nějaký. Tak já naprosto nechápu. Teda chápu, je to svinstvo. Oni totiž nakoupili tyhle ty testy už předtím. Protože tohle to začala Světová banka financovat už v roce 2017. Tyhle ty tyčinky. Takže se teď nakoupili, no tak se ho budou muset používat. Ale že to teda je drastickým způsobem a poškozuje to mnoho lidí, tak to je taky fakt. Já jsem dostal dneska mail, Stando, kde mi jeden člověk strašně vynadal, že tady straším lidi s tím, že prorážejí tady tu kůstku a teče místní mozkomíšní mok. Kdyby se to nestalo dvěma lidem, kterým 100% věřím, a jeden z nich je lékař, docela renomovaný lékař, a druhý je velmi dobrý kamarád, tak bych o tom nemluvil. Ale ten náš známý lékař mi dokonce psal SMSku, abych si to v žádném případě nenechal dělat, protože on z toho měl velmi velké problémy s tím výtokem mozkomíšního moku. A já vám ještě do toho vstoupím a řeknu vám, že jsem někde našel na tomhle článek o tom, že já už vím, kde to bylo, slovenský odborník na imunitu. A říkal, že to je kůstka, ale vlastně se to tváří, nebo je to jako tenká blanka. Ale je to, ano, ale to je kůstka. To říkali Marko Brta, ano. No jo, ale že to je poslední brána,
pro člověka, aby se ty viry nedostaly dál do těla. Ano. A tuhle, když prorazí, tak vlastně nás zbaví de facto té ochrany. Hmm. A říkal to zase jiný odborník. A jediný, co je, co když jsem poslouchal ten, na tom Staromáku ty výstupy, tak tam měl jeden takový proslov o tom, že za tohle všechno můžou média. To, co všichni teoreticky víme, že tuhletu schýzu a tuhletu děšení lidí má na svědomí mainstream, mainstreamová média. Je to celosvětovej, jako, já nevím, jestli se takhle dohodli, nebo jestli to tak je podle nějakých nařízení, ale dělají úplně stejnou propagandu ve všech státech. Mainstreamová média nepustí jiný názor, než ten, který jim se hodí do krámu. Ano. A vlastně to strašení lidí neustále stupňují. A vlastně stres a taková ta nepohoda, ta člověka zabíjí zároveň, oslabuje ho o tu přirozenou imunitu. Je to pravda. Ale jak jsme se bavili o těch testech, já nechápu ten smysl vůbec toho testu. Jestliže toho člověka pustí domů, za 3 dny mu řeknou, jsi pozitivní nebo negativní, no tak ty 3 dny on se mohl pohybovat kdekoliv a ten údajnej šroubovice má ulpívat na všech předmětech, to znamená na oblečení, na věcech, co mám v ruce, všade ulpívá, všade zase může dál pokračovat cestu. Tak proč ty lidi teda, když mají ty testy, no tak by je museli teoreticky, já si nemohu vzpomenout, na ten, jak se to jmenuje, sterilní prostředí. No, dezinfikovat. Do sterilní hadrů a deportovat do nějakého sterilního prostředí, aby ho úplně vyloučili, když je, ať je pozitivní nebo negativní. A ty pozitivní pustí domů, teda pozitivní, ty negativní pustí domů a ty negativní musí izolovat, ale nemůžou je nechat běhat furt dokola mezi lidma. Ale ono, velejte, už 70 tisíc lékařů po celém světě. Já už jsem taky našel. Jo, tak no. Proti tomu právě no. Protestujou. No. Proto já říkám, že nikde není, zkrátka, že mě k tomu testování tímhle tím tou štětičkou nedonutěj. Jo? No, to žádný případně. Protože to je opravdu nebezpečný. Tak jo, pane Stando, díky. Mějte se hezky a naschledanou. Naschledanou. Tak a já zase vemu další SMS-ku. Co říkáte na hromadnou neschopenku těch, co pracují a táhnou tento stát? Děkuji, Vráťa Litomyšl. Já, pane Vráťo, nevím, co máte na mysli. Já totiž nevím o tom, někde jsem četl, že na ty karantény, jestli máte na mysli karanténu, takže se na to neschopenka, jsem četl, že nevztahuje, pak že se vztahuje, já nevím. Nevím, jak bych to, ale že by se dělali hromadné neschopenky, o tom jsem neslyšel. Takže možná, že máte informaci, která se ještě ke mně nedostala. Tak teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Tak ono se to nepovedlo, tak prosím, zavolejte znova. Já zatím vám jiný SMS-ku. Dobrý večer, poslouchala jsem dnes pořad amerických lékařů a vyloženě prosili, aby se lidé nenechali vakcinovat. Bylo na vašem rádiu 17 hodin. Jitka z východních Čech. No to tam četla Iveta Richtaříková. A mně stačí jenom to, co říkala Soňa Peková, které jediné věřím a budu se snažit jí přemluvit, aby zase vystoupila u nás, která říkala, a teď to budu parafrázovat nebo opakovat, kdyby vymysleli zákon o povinné vakcinaci proti koronaviru, tak budu emigrovat někam, kde to není pravda. Tak tohle to říkala Soňa Peková a pro mě to je naprosto jasný ten, že se nenechat vakcinovat. Tak dobrý večer, teď už si můžeme povídat. Stište si rádio a můžeme si povídat. To hovor ukončen. Tak se to jaksi nepovedlo. Tak to jom znova. Tak, dobrý večer. Stište si rádio a můžeme hovořit. Tak, slyšíte mě už, ano? Já vás slyšel hned od začátku, no. Ale tam musíte si... Nesmíte poslouchat v rádiu, musíte poslouchat telefon, protože tam je 37 vteřin zpoždění.
Aha. Dobrý večer, u telefonu Vítě. Dobrý večer. Já poslouchám tu rozpravu, víte, ale mě už u celé té akce plošného výtěru chybí jedna odpověď. Oni nám udělají plošné výtěry, jako všechny, a rozškatulkují nás na dvě skupiny. Pozitivní, negativní. A co bude dál? Nikde neslyším, ani na Slovensku, ani v Čechách, jaká opatření budou dělat s těmi lidmi, kteří jsou pozitivní. Protože nikdo se nezabývá otázkou léčení pozitivních lidí. Všichni mluví jen o vakcíně, ale vakcína je něco v budoucnosti. Ale co se týče toho, že co s těma pozitivníma, to nemluví o tom, co ten kolega posluchač říkal, že za 70 hodin to můžu mít už i třikrát, když se to tak vezme znova. Takže mě tady vyloženě chybí ta akce, nebo ten záměr, že co s náma udělají po té, co zjistí, že jsme pozitivní. To nás trčí do nějakého pytle, nebo já nevím, nás někde zablokujou, nebo nás trčí do koncentráku, nebo co s náma budou dělat. Já tady mám mail, já ho teďka tady hledal, od našeho posluchače, který koronavirus COVID-19 chytil, a já ho tady nemůžu najít, ale psal mi asi tohle. Byl pozitivně testován, byl v karanténě a skočilo to na něj. Tak zavolal lékaře, aby se na něj přijel podívat nějaká pohotovost, a oni mu řekli, že tam nepojedou, psal ten posluchač, a nedali mu žádný léky, nic. Doporučili mu, aby to vyležel a bral si paralén a aspirin. Takže on si to kupoval jako na běžnou chřipku a říkal teda, že měl úporný bolesti hlavy a kašel, že nemohl ani ležet, no ale že za týden se z toho v podstatě těmito medikamenty vyléčil. Takže v podstatě oni neříkají, jakým způsobem léčit, protože ten lék nemají a neuznávají ten isoprin, nebo jak se to jmenovalo? Takový, já nevím. Tak ten tady u nás ani neseženete, jezdí si proto lidi, naši posluchači mi to taky říkali, že si proto jedou do Polska a že tam to je běžně k dostání, takže ani to se tady nedá sehnat a nepíše se to, takže na léčení právě jenom když je to velmi těžký průběh, no tak tam dávají na ten ventilaci a tak dál. Ale za ten Remdesivir, nebo jak se to jmenuje, ten americký blbost, tak ten stojí strašně moc peněz. A já jsem teďka četl přímo, že Američani řekli, že to nefunguje, že to neléčí. Takže naši to za velký peníze koupili a ono to neléčí. To jsou právě ty podpásovky, o kterých já hovořím, že nás prostě nějakým způsobem chtějí strkat do karantény, ale přitom vůbec nemají proceduru, já bych řekl veřejnou proceduru předběžné léčby nebo nějaké léčby. Jo? Oni znají pouze jedno, jsi pozitivní, zůstaň doma, anebo jsi umíráš a my tě dáme na ventilaci. Ano, ale nic něco mezi tím absolutně nevidím. A přitom znám případy, kdy prostě dáma chtěla prostě, cítila, měla příznaky, volala doktorce, tak říká, volejte na hygienu, hygienečka, co nás tím otravujete, vy si to vyříte jiným způsobem, a prostě absolutně se neuměla dostat, až se dostala, myslím, do motela nebo kam, nebo na hygienickou stanici, a tam ji uzavřeli v prostoru, který byl nehygienický, ještě řekli, aby si sedla na židličku, kterou předtím nikdo nedezinfikoval, a předtím odešla z té židličky nějaká jiná paní, která si došla na výtěry. Prostě absolutně nedodržení zásad takových, jaké bych jsme předpokládali, že v období epidemie anebo pandemie, že by měly být. Tak buď máme neprofesionální zdravotnický personál, anebo si z nás někdo dělá srandu. Já bych neřekl, já si myslím, že my máme velmi dobrý zdravotnický personál. Já jsem to nechtěl na adresu. Ale myslím si, že si z nás dělají srandu právě s tím letím. A nejvíce vadí, že namísto toho, aby ten isoprinosin, aby ho nakoupili za pár halířů, protože to je 50 nebo 40 let starý lék, aby ho nakoupili a distribuovali do všech lékáren, aby byl volně dostupný, ty lidi si to rádi koupějí, tak kecají nesmysl a neudělají to. Já se obávám jiné věci. Tohle všechno vede
tomu, že nás budou chtít ze zákona všechny plošně vakcinovat. Ano. A ten člověk, který se nenechá vovočkovat, tak totálně ho zničej. A z toho já mám strach. Toto je všechno k tomu vede. Všechno k tomu vede. Však si všimněte i ty opatření, že pro špičkové pracovníky a lékaře se povoluje návštěva jejich dětí škol ve zvláštních školách a ostatní děti do škol nesmí. I toto už svědčí o tom, že se jde vytvářet nějaká elita, neboli se jdeme selektovat. Ano. Však to je nenormální, já si myslím, že... Je to podivné. Jak když si někdo říká, a toto jsme chtěli. Jo? Tak jo, nebudu zdržovat. Jenom to jsem chtěl přiložit, Polínka. Dovolu. Dobře, děkujeme. Jo? Taky díky, naschle. Mějte se, naschle. Tak teď vemu SMS-ku, pak vemu telefon. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Bohužel i pan Jiří Kobza má dnes na svém Facebooku posměšnou rážku na možnost poraněný přepážky mostu při zasunutí tyčinky. Na testu COVID. Prý patří na psychiatrii. Zklamá mě Zuzana. Paní Zuzano, ty byste četla další komentář pod tím, já jsem to taky četl, tak představte si, že si jakási ženská přivlastnila nebo udělala falešný profil Jiřího Kobzy, protože já nevěřím, že by tohle Jirka napsal a já jsem dneska neměl čas, já jsem hodně práce, takže jsem ho neměl čas zavolat, ale zítra se ho zeptám a budu ho o tom informovat, protože v případě, že to jsou skutečně potvrzené případy u lidí, kterým 100% věřím, tak se nedá o psychiatrii mluvit. Já to zítra zjistím, jestli to opravdu je jeho profil, ale tam jsem četl v těch dalších diskuzích, že to je prý falešný profil Jiřího Kobzy. Tak, teď mu zase telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Milan z Frýdku. Zdravím vás pěkně. Prosím vás, jsem ve vysílání nebo... Ano, jste ve vysílání. Tady jste, jak vás vemu, tak jste vždycky ve vysílání. Ano. Protože já vás slyším ještě, jak tam něco... No právě, protože je toto spoždění, musíte si vždycky vypnout rádio. Ano, 20, ano, rozumím. Pane Kapale, prosím vás, já jsem v 5 hodin poslouchal studio Lípa, doktora Madeje, a pustil jsem si to teda později, jo? Ale tam se hovořilo o tom, že 600 lékařů ve Španělsku a nevím kolik lékařů v Anglii, v Americe a všude možně, oni prostě ten lék jakýsi mají, já nevím, já už jsem si zapomněl tohle, já si to musím zítra pustit třeba ještě jednou záznamu. Chlorodomazin, ale, nebo tak nějak, ano. No a já bych se chtěl zeptat, jaký máte teda na to názor, tak jestliže oni ho vylečili, tam říkali prostě ukázkové příklady, přišel, za 2 dny byl hotový, jako prostě vylečený s tímhle nějakým lékem, ale že to nesmí používat, protože okamžitě se na ně vrhnou, já nevím, ti globalisté a všichni, a že to nesmí, tam dokonce doktor ho přišel o práci, že to nesmí prostě, to já nevím, ale tak já je to pravda, že mají takový... Mají. Za prvé, Donald Trump byl vyléčen z koronaviru plazmou vyléčeného člověka. Ano. Takže to je jeden způsob. A tenhle ten chlorpromazin, nebo jak se to jmenuje, tak to je systém, který popsal jakýsi lékař už před časem a nazval ho MMS. A je to v podstatě tím, že tím takovým tím specifickým chlorem si ty viry vyženete. Když si dáte na vyhledávač na internetu MMS, tak vám to vyjede. Ale protože to je velmi laciná léčba, tenhle ten doktor s tím vyléčil třeba někde v Amazonii malárii. Jenom tím, že používal v podstatě bazénovou technologii. Jo? S tím chlorem. A rozumím. Oni to neuznali jako léčivo, protože to není pro farmaceutické firmy Vejvar, a tak to zakazujou. A to je celý problém současného zdravotnictví, protože tady se nemá léčit, tady se má vydělávat. A na zdraví lidí nezáleží. Dejte si do vyhledavače MMS, a určitě, ještě vám poradím jednu věc.
Ano. V pátek bude mít pořad Soňa Zikmundová, která má o tom vyčerpávající informace. A zavolejte ji do toho pořadu s Monikou Piloni. Ona vám to MMS přesně vysvětlí. Já to neumím. Je to, jasně, je to fantastická záležitost. A já vám můžu poradit ještě jednu věc. Ano. Kupte si, pomáhá prej to taky, kupte si koloidní stříbro. Je to taková flaštička, dá se koupit běžně v lékárně. K tomu si koupte inhalátor, to je takový přístroj, který to nalijete tam, to koloidní stříbro, to je voda taková. A ono se to odpařuje a vy to inhalujete. A ono to zabíjí všechny bakterie a viry. Jo, no tak vidíte to. A podívejte se, proč oni nám... No já si myslím, já to vidím takhle, že nechtějí to, protože by nevydělali. Ano, to na korporace, že by neměli z toho nic. To je jeden důvod. Minimálně ještě druhý je důvod ten, aby nás prostě zničili, jo. To je to nový světový řád. Ano. Je to možná i jeden z těch požadavků, aby... protože válka to je blbost, že? Takže by se mě nevyhráli, ale... Dobře, takže to z těchto důvodů. Dobře, tak já si to poslechnu ještě, protože říkám, pozdě jsem to pustil. A pane Kapale, ještě prosím vás, mimo mísu trošičku, já jsem, když tam byl naposledy Tomio, jo, tak on tam přišel jenom na 50 minut, protože musel jít do té televize, jestli si vzpomínáte, že jo. A já jsem tam poslal mail. Vy ho potom přišlete, nebo mám ho poslat, příští týden tam bude? Pošlete ho taky, protože nemá cenu maily Tomiovi přeposílat. Protože mně chodí tak 150-200 mailů denně a Tomiovi tisíce, jo, takže ty maily nemají smysl. Jo, tak já vám ho pošlu, protože tam je to dost zajímavé. Jo, dobře, pošlete, já se na to zeptám. Jo. Děkuju vám, pane Kapele, a budu poslouchat a dobrou noc. Dobrou noc. Tak to teď vezmeme další SMSku. Tak dobrý večer, pane Kapele, mám na věc stejný názor jako pan Pešek Saramova. Za mě, roušky mě i jako astmatikovi doslova serou, ale je, dejme tomu, ještě zkousnu. Ale nikdo na této planetě mě nedonutí nechat si cokoliv stekat do nosu nebo si nechat stříkat ze zračky do žil. Je to můj život, ne jejich. Jestli nařídí povinné testování a očkování, vzdám se občanství a emigruji na Donbas. Tam budu víc v bezpečí. Děkuji a přeji vše dobré, Ondřej z Mikulova. Pane Ondřej, já se vám naprosto nedivím, protože když jsem se dozvěděl svého kamaráda, přítele, lékaře a velkého příznivce Svobodného rádia, co všechno, když mu to prorazili, co všechno, to on mě zapřísahal, abych si to nikdy nenechal do toho nosu strkat, protože kdyby věděl, jak neodporně mu to udělali a prorazí mu tu kostičku, která je tak tenká, že jako blanka, tak, že by si to nikdy nenechal testovat, že by radši tím covidem onemocněl. Takže právě já se vám vůbec nedivím a já mám strach ještě z další věci, protože Primula nás chce povinně všechny testovat, minimálně 6 milionů lidí, mě tam nikdo nedostane, ale bojím se, že nás všechny bude chtít vakcinovat, aby někdo vydělal. A když to udělají zákonem, tak udělají klidně jednu věc. Kdo se nedá vakcinovat, dostane 50 tisíc pokuty. A to opakovaně. A teď mi řekněte, kdo na to budeme mít peníze, já ne. Je to svinstvo, co s náma dělají. Na tom Donbasu to bezpečné není, ale protože tam furt, teďka jsem zase četl, se o tom tady nepíše, tak mi poslali mail lidi z Donbasu, že jsme s nimi ve spojení, že tam zase ukrajinská armáda tu ofenzivu rozšířila, protože teďka je svět zblbnutý koronavirem, takže se na nějaké zabíjení lidí a dětí na Donbasu do světového tisku nedostane, takže tam ty Ukrajinci zase začali dělat ofenzivu. Tak to asi je. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Jindra z Pelhřimova. Mám napřed jen takovou technickou poznámku. Dneska v Pelhřimově bez jediného výpadku, perfektní příjem, tak jak jste říkal, že jste to trošku vylepšil.
A potom na odlehčení jen pro vás takovou radu, jak tam byl dotaz, kdy bude u vás pan Tomáš Ortel, tak měl jsem možnost, stihli jsme jeden z jeho koncertů tady poblíž Vlašimi, někdy začátkem září, a na tu samou otázku jsem se ho zeptal, kdy bude zase u vás na Svobodném rádiu, a pan Tomáš odpověděl, že šíleně rád má, nebo že mu šíleně chutnají vanilkový rohlíčky, takže by rád někdy okolo Vánoc, takže bych chtěl poradit, až bude mít paní Soňa na pečínu, tak abyste Tomáše pozval. Tak já jsem to takhle nechtěl prásknout, protože jsme takhle domluvení. Proto jsem říkal, že ho pozvu až se okolo těch Vánoc, protože Soňa dělá opravdu on je miluje vždycky a jede. On tady nejde kvůli tomu vysílání, já si myslím, že jezdí kvůli těm rohlíčkům. Jinak vás pravidelně posloucháme s manželkou, fandíme vám, děkujeme moc za to, co děláte, a držíme palce, děkujeme, aby to dobře dopadlo. My si to přejeme všichni. Díky moc. Naschledanou. Tak podívejme se na Sičáka Tomáše. Tak tomu SMS-ku teďka zase. Dobrý večer. Že šlo v Praze o provokaci plně souhlasím. Takové akce až po vyvolání nepokojů jsou do puntíku plněny. Scénář, který Rothschildům unikl už před mnoha měsíci. Nepokoje pak budou záminkou nastolení tvrdé totality a diktatury. Ale k těm dělbuchům ty užívají zásahové jednotky a rozhazovala to policie. S pozdravem Jirka z Pardubic. Já vím, ano, oni mají takzvané oslepující granáty, které neubližují, ale zaprvé ohlušují. Jsou to hrozné rány a záblesky tam je. A ty lidi, kteří to vidějí, tak jsou na chvíli ohlušení a oslepení, takže tyhle ty granáty možná házely, to nevím. Ale že to bylo plánovaná provokační akce, o tom jsem přesvědčen, a nakonec to analyzovali i ten organizační tým těch domobran a vojáků, jak jsem to četl od Ivana. Tak souhlasím s vámi, pane Jirko z Pardubic, že to bylo plánované a bylo to přesně dodržené na scénáře. Další telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se? Dobrý večer, Martin Praha. Dobrý večer. Ano, slyšíme se? Já vás slyším velmi špatně. Ano. Hej, tak já to zkusím, já to mám zase na handfree. No tak z toho handfree to je strašně. Teď se slyšíme? Teďka už se slyšíme. Teď se slyšíme dobře. Jo, ano. Tak výborně. Tak ještě jednou Martin Praha. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravíme posluchače. A pro ty, kteří nevěří, že existuje vlastně v nose mezi mozkem a těma dutinama nějaká kůzka nebo něco takového, tak dneska mimochodem teda na Zoomu dávali dokument a tam říkali, že už starí Egypťani, když vlastně mumifikovali těla, tak mozek vyndávali nosem, jo. Ano. Takže ano. Tam je to prostě jasný, jo. To je pro ty nevěřící, když vím, že tady na Svobodném rádiu teda jako jich moc není, že jo. A pak bych chtěl ještě říct něco k těm demonstracím. Já jsem minulý týden, protože já jsem vždycky 2 týdny venku, jezdím v Německu a na víkend jedu domů, tak jsem si říkal, sakra, bylo to na tom palačáku, tak já už bych to měl taky podpořit, protože tohleto je opatření, prostě potřeba jim říct, že to není v pořádku. Jo. Takže jsem sdílel na svůj profil tuhletu demonstraci, která měla být v neděli, a moje dobrá známá mi poslala, že tam má být nějaký občanský hnutí, jo. Říkám, sakra, co to je. Tak jsem teda najel na stránky Honu a tam bylo, že oni se od toho jakoby, jako distancujou, ale tím způsobem, jakože jako tam budou, ale mezi lidma, ale že nebudou jako na pódiu jako mluvit, jo. A říkám, no, tak to je dobrý, tak jsem mu tam napsal teda jako, že tam odpovídal, tak jsem mu tam napsal, jestli otěže přebírá občanský hnutí, jo. A on, že jo. No a já mimochodem, ta známá mi poslala vlastně to, že ten minulý týden tam byl pan Krejčí na Svobodném vysílači, jo.
tak jsem to poslouchal a můžu vám říct, že to teda bylo úděsný, jako jo, a on tam, ten pan Krejčí, mluvil i o těch Raudis a... Počkejte, to nebyl Krejčí, ale Krejča. Nebo Krejča, já myslím, že Krejčí. Profesor Oskar Krejčí? Ne. Krejčí, myslím, jako ten, který je za tím občanským hnutím. Aha, tak to je shoda jmén. Ano. Nově vznikající politická strana, jo, který chtějí dělat politickou nepolitiku, jo, tak on to tam byl představit na tom svobodném vysílači. A můžu vám teda říct, že pan Hlávka teda do něj šel jako fest, jo, což jsem teda měl moje sympatie. A on tam byl o tom prostě, jak to chtějí dělat, a teďkom, že tam přijedou ty roadies a že tam můžou jako padnout ty nějaký rány a takový, a smál se tomu, jo. A teďkom jako já na to koukám a říkám, no to si snad dělá legraci, ne. No a tak jsem se teda píděl potom, co to vlastně to občanský hnutí je, a jako jestli o tom nevíte, nebo posluchači, tak to je vlastně ta Jana Peterková, ta novinářka z Novy, že jo, bývalá. Ta hysterka, ano, je to černohorský a je to tenhle ten Krejčí, jo. Jako oni mají takhle, oni mají dobrý názory, jo. Akorát si myslím, že prostě tam s tou, jako jestli to poslouchají, tam s tou inteligencí je to trošku jinak, jo. Takže já tyhle ty rozhodně podporovat teda nebudu, jo. Ale tak jsem jim to tam psal, tam je teda odpovídal Klauda Krišpín tam na tom honu, který vlastně tam je taky, a já mu teda věřím, to je prostě vlastenec, jako par excellence, jo. A on o tom vůbec nevěděl, jo. Tak jsem mu tam napsal, že vlastně jestli ví o tom, že tam přijedou ještě ty roadies, a na to už mi teda neodpověděl, já jsem mu k tomu napsal, jestli tam něco proběhne, takže to, že škoda, že to vedli jako dobrým směrem, ale že touto demonstrací to asi bohužel jako všechno skončí, jo. Takže no, tak jako nakonec jsem tam nejel teda na tu demonstraci, vymazal jsem to ze svého profilu a jako měl jsem asi nějaký tušení, a to, co jsem viděl v neděli vlastně ve zprávách, tak jako to bylo hrozný, takže já si nemyslím, že by to teda dělal... že by to zřídil Hamáček, tohle to jako to asi ne, ale využil to asi. No tak se to bylo myslený, že řídil tu akci policejní, takhle. Já jsem nespochybňoval, že to tam udělal ten hon, já jsem jenom neviděl, kdo za tím honem je, protože oni na těch svých stránkách tam vůbec nemají žádné jméno, ale teď už je mi to jasné. Teď už je mi to, když jste mi říkal ta jména, tak je mi to naprosto jasné. No to je to, ale to je to občanský hnutí, jo, to je nově vznikající politická strana, která chce dělat politickou nepolitiku, počkejte, kterou tak to je, chtěl prosazovat. Občanské hnutí, to se to jmenuje... Název strany, jako název hnutí, jo, jako je SPD, tak tohle to je občanský hnutí, to je název nově vznikající politické strany a chtějí prostě dovolit, jo. Tak já vám jenom řeknu, že kdyby byli trošičku, řekl slušně, tak by věděli... chtěl jsem říct jednou věc. Hlasů, že je to v podstatě, nemá to žádnou budoucnost, ale řeknu vám, kdyby byli trošičku vědoucí, tak občanské hnutí tady už kdysi existovalo. Založil ho pan Jiří Dienstbier v 90. letech, a dopadlo velmi špatně, protože ono, i když mělo hodně ministrů v té ještě z občanského fóra, tak v prvních volbách, do kterých občanské hnutí šlo, tak dostalo tak na zadek, že se rozpadlo. A já, abych si dal jméno nové politické strany občanské hnutí, to je reminiscence na to starý a je to hloupost. Je to hloupost, on to tam ten Krejčí vysvětloval, jakože o novém názvu budou hlasovat, protože na rozdíl od SPD, oni chtějí mít přímou demokracii, jo, asi tam, já nevím, já jsem to teda vydržel celý 3 hodiny, ale můžu vám říct, že jsem z toho pak byl úplně vyčerpaný, jako tady z toho jeho, jo, co on tam blábolil, jo, takže několikrát si kopnul samozřejmě do SPD, do koho jinýho, že jo, tyhle ty se vlastenci by měli kopat, než vlastně do vlastních řád, dá se říct, že jo, no ale jako, když tak, jestli posluchači mají, nebo i vy, jako třeba náladu na to, tak je to určitě v archivu na svobodném vysílači. Já ho neposlouchám, abych se vám přiznal, tak já ho zásadně neposlouchám. No.
Já vím, jako já tam jdu občas, protože občas tam i tam jsou zajímaví hosti, ale fakt jenom občas. A poslouchám teda v neděli pana Tichýho, který má ten přehled zpráv, a to je teda mazec, jo, to je bomba. Takže to já si nenechám utíct. Pan Tichý je jediný důvěryhodný člověk, který tam je, já ho znám taky. Ale... Jo, souhlasím. Souhlasím, no, takže nedělní pořady jako sice ze záznamu, nech jako to si poslechnu vždycky, protože je fakt skvělej, ale jako jinak jako taky, jako, to samozřejmě jednička vy, já to neříkám jenom kvůli tomu, že spolu teďko mluvíme, jo, to myslím vážně, jako jo. Jo, díky moc. A díky za informaci, moc jste mi pomohli, děkuju. Jinak ještě maličko, já vím, že už je 9 pryč, ale moje přítelkyně se píděla po tom honu a já jsem si to teda neověřil, ale říkala, že až jí to překvapilo, že to je vlastně hnutí takový, který vlastně podporuje všechny jakoby vlastenecký akce, jo, ať tam jde kterákoliv strana, jo, takže třeba teď teda to vlastenectví sem nepatří, ale podporovali třeba i Milion chvilek, tak jako to je na ten mail, co jsme ze začátku tý paní, ale říkám, já jsem to neodběřoval, jo, takže jako nechci jako něco to, ale říkám, mrzelo by mě to, kdyby tohleto zmizelo, protože je potřeba, aby ty lidi prostě se spojili a dali najevo, že... Já vím jenom, že o tom jsme už hovořili mockrát, zakládáním dalších truc stran, tak to se jenom ta alternativa a ta opozice, ta demokratická, nemluvím teďka o demoblogu, takovým debilblogu, tak se jenom tříští a lidi, kteří tohleto zakládají, tak moc vlasteneckýho cítění a rozumu, analytického rozumu nemají. Přesně tak. A těch stran je asi 200, že jo? Přesně takových tak, ano. Vlasteneckých v úvozovkách a jako proč já jsem ho poslouchal, tak jako to mě hlavně točilo to, že on chce tříštit další nějaký subjekt, který chce tříštit jako ty hlasy. Jako, ano, jo? A přesně hlavně tak. Si kopnu do SPD a já už jsem na to alergický tady na to, jo? Takže... A já už jsem tady říkal, myslíme, proč kopají nějak do SPD, protože v roce 2017 tam, a to mám přímo od Tomia Okamury, že mluvil s Černohorským a ten, že mu vyhodá na první místo kandidátky, takže mu přitáhne spoustu hlasů a ten ho vyhodil s tím, že mají vlastní členy, takže tam nemusí dávat nikoho cizího. A od té doby, SPD nenávidí. No a dokonce, já jsem o tom nechtěl mluvit, ale ještě nám musím říct, dokonce o mě ve svém jednom videu psal, že já jsem, prosím vás, SSák, a dokonce tam říkal věci, které by byly trestní. Kdyby ten člověk by za to stál, tak na něj dám trestní oznámení, ale on mi za to opravdu nestojí, protože on tam tvrdil, že já jsem si tím, že jsem byl v zastupitelstvu celý leta, že jsem si tam přišel k nějakým penězům, a že jsem udával a takovýhle věci. Rozumíte, jsou to lží výmysly, ale tenhle ten člověk mi nestojí ani za škrt pera, takže jsem se na něj vykašlal. To je, víte, jednu věc vám řeknu. Slyšel jsem velmi zajímavý názor. Je to takovej pražský Šašek. Taková pražská figurka. Takhle ho berou lidi. No jo, pane Kapala, ale tohle to já jsem od vás jednou slyšel a docela mě to nadzvedlo, protože já jsem teda Pražák, rodilej, jo. Můžu se přímo podívat každému do očí, nemám žádný problém, jo. Ale Černohorský není Pražák, že jo? Není. Se tam akorát navést a angažuje se tam nějakým způsobem, to je Moravák, že jo, aniž bych chtěl teda urazit Moraváky, to v žádném případě, ale není prostě Pražák, no. Ale já jsem prostě neříkal, že je Pražák. Karitko, no. Já jsem říkal, že ho takhle Pražáci berou jako pražskou figurku. Byl tam kdysi před minulém století, tam byl kdysi flašinetář, velmi populární flašinetář, jmenoval se Hinajs. A ten opravdu vydělával těžký peníze, on si koupil potom dva činžovní domy, co vydělal tím flašinetem, a zpíval k tomu. A on potom šel... To my dneska nesmíme. No, šel do politiky a strašně, a myslel si, že ho všichni budou volit, protože tam na těch náměstích měl hodně lidí, a on ho nikdo nevolil, a právě proto, že mu říkali, že to je taková typická pražská figurka, takovej Šáša, který v politice by působil jako Slon v porcelánu, a tak ho nevolili. A takhle jsem to myslel.
Jo, tak to jo. Tak to vám odpouštím. Jo. Jinak, představte si, že já jsem se narodil v Praze v Podolí. No. A byl jsem v Praze jenom 4 dny, než pustili maminku z porodnice, jinak jsem v Praze nikdy nebydl. Nebydlel. No. Tak já na Vinohradech a jsem tam celý život. No. Takže já mám rodiště Praha. Protože no. Tehdy v Brandejse ta porodnice nebyla. Dobře, tak jo. Tak já nebudu zdržovat. Děkuju. Budeme končit. Přeju hodně zdaru, hodně sil, hodně zdraví vám i posluchačům, celému týmu rádia. Přeju dobrou noc. Dobrou noc, děkujeme. Naschle. Naschledanou. Tak vážení přátelé, a zároveň to bylo poslední telefonát a vůbec poslední rozhovor dnešního pořadu, protože máme po 9. hodině. Já se s vámi loučím, přeju vám, ať se vám daří i přes tu špatnou dobu, ve které žijeme, no a pustíme si písničku a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Se s vámi loučím a přeji dobrou noc.